Praanglický ovčák, který se ztratil na střelnici na Salisburyské pláni, byl zachráněn. Martin Manchester byl u toho. Záchranná operace začala na zdejší střelnici dnes brzy odpoledne. 4 oddíly královských ženistů s midovými detektory vyrazily z několika různých míst s cílem obklíčit oblast, v níž byl Benji naposledy spatřen. Jeho lokalizováním trvalo něco přes hodinu. Poté královský veterinář střelou uvedl Benjiho do stavu dočasného bezvědomí. Přístup do této oblasti je bez odpálení nevybuchlé munice příliš nebezpečný, to by však psa mohlo poranit. Proto přiletěla helikoptéra vojenského námořnictva a záchranný tým spustil dolů svého muže, ten Benjiho vyzvedl, aniž vstoupil na nebezpečnou půdu a odvezl psa ze cvičiště. Později se Benji setkal se svou malou majitelkou 8letou Lindou Fletcherovou, která prohlásila, že už se málem vzdala naděje, že ještě někdy Benjiho uvidí. Proslýchá se, že záchrannou operaci umožnila přímá intervence ze strany pana premiéra. Drahoušku, o to jsi se zasloužil ty. Ano. Říkal jsi, že by to bylo drahé. Ano, ale vzpomněl jsem si, co jsi říkala. Vládnout znamená pečovat. Ohlasy voličů? To není hezké, Annie. Pomyslel jsem na tu holčičku, co pro ní její Benji znamená. I jedinci se počítají. V tom chladném světě rozpočtů a má dát jí dál. Někteří mě budou kritizovat, že jsem armádu tím způsobem využil, ale zachovat se správně občas znamená risk nepopularity. No já tě kritizovat nebudu, drahý. Já si myslím, že jsi úžasný. Jim zachránil psa. Británie se dnes přesvědčila, že v Downing Street číslo 10 bije skutečně lidské srdce. V čísle 10 bije ve skutečnosti 74 lidských srdcí. Dík, Bernarde. No, měl jsem pravdu. Já mám instinkt pro to, co občané chtějí. Kdybych mohl připomenout, pane premiére. Ovšem, Ano. To byl váš nápad. Ano, to byl, pane premiére, děkuji vám. Mohu se revanšovat? Tedy ten nešťastný Halsteadův... Nevím, co myslíte. Zapomenu to. Děkuji vám, pane. Takže si můžeme probrat vládní agendu. Je tu jenom pár bodů. Položka 3. Linda říká, budu volit pana Jima Hackera. Co prosím? Promiňte, ano. BBC a ITV přijali záplavy telefonátů. Všichni chválí premiérovo rozhodnutí zachránit Benjiho. Smím navrhnout, abychom vynechali položku 3, pane premiére? Předák opozice nezastižen, aby věc komentoval. To bych řekl. Musí podpořit mě nebo prohlásit, že pes měl chcípnout hlady, že? To jsem ho dostal. Co? No tak prosím, Humphrey. No? Jsem u 3. položky. Ano, co pak je ta 3. položka? Škrty v obraně, co je s nimi? Chtěl jsem navrhnout, abychom je přenechali vládnímu výboru. No, tak to tedy ne. Já chci rozhodnutí ve čtvrtek. Žádnou tlustou bichli až o Velikonocích. Aha, protože já jsem tady někde právě už dostal to předběžné vyčíslení nákladů na záchranu toho psa. Cože, 310 000 liber? To není možné. Údaje ministerstva na základě skutečných nákladů. To je absurdní, musím s tím něco udělat. Vrátit psa zpátky? Nechte si to.